200 dětí a dospěláků běhali a dobře se bavili na pražské Letné. Cíl prvního ročníku charitativní akce, nazvané Běh s batohem, byl jediný. Podpořit dospívající z dětských domovů před jejich odchodem v plnoletosti do samostatného života. Součástí akce byl běh dospěláků na 3 kilometry a dětí na 500 metrů. Mezi dospělými se blízkl Filip Komberec, sportovec tělem i duší. A první místo v dětském běhu vybojoval 15-letý Tomáš Tokár z Kašperských hor. Žije v dětském domově a odchodu z něj se docela obává. Už se bojím teď, že to nedám v tom životě. Těch celých 15 let se někdo o mě stará a pak budu sám vlastně jakoby, prostě se bojím, no. Sháníme startovací byty, práci, aby měli. Za myšlenkou běhu s batohem stojí amatérský ultramaratonec Mirek Čepický. Oslovil neziskovou organizaci Spolu dětem a společně se pustili do práce. Mě to napadlo proto, že když jsem byl malý, tak mě babička řekla, že jsem málem skončil v dětském domově. Teď už jsem velký, tak jsem si říkal, že je dobré zkusit udělat něco pro ty, kteří tam opravdu skončili a usnadnit jim start do života. Batoh vlastně symbolizuje takovou zátěž, kterou si děti v dětských domovech sebou nesou vlastně už od začátku života a vlastně vstupují s takovým už větším batohem do toho samostatného. A my bychom tenhle s tím během jim chtěli trochu pomoct a odlehčit jim a ulehčit jim ten vstup do toho samostatného života. Každý rok se do reálného života vrhá přibližně 500 mladých lidí, kteří vyrostli v dětských domovech. Právě tento přechod, kdy si začínají hledat první zaměstnání, bydlení či se učí hospodařit s vlastními penězi, pro ně bývá nejkritičtějším obdobím v jejich životě. Vyrovnat se s touto nelehkou situací jim pomáhají takzvané tréninky dospělosti. Každých 1000 korun umožní, aby se tímto důležitým programem prošlo jedno dítě z dětského domova. Já si myslím, že ty tréninkové programy, které mají právě trošku tenhle ten vstup do reality těm lidem usnadnit, že jsou skvělí. Společnost by měla vytvářet možnost, aby každý měl možnost se do té společnosti zapojit, najít si své místo. A tady je zcela zřejmé, že prostě tyhle děti, jakož i mnoho jiných, potřebují pomoc, tak proto jsme tady. Je důležité podpořit jakoukoliv věc, která může pomoci těmto lidem, protože já upřímně si moc nedovedu představit, že bych do života vstupovala bez zázemí. To samo o sobě je strašná zátěž. Takže vím, že to nebude vše spásné, ale když můžu jakkoliv pomoci, tak pomůžu strašně ráda. Výtěžek z akce Běh s batohem dosahuje 10 000 korun. Všechny finance budou použity pro projekt Postav se na vlastní nohy, který pomáhá dětem z dětských domovů po celé České republice.